Dobrý večer, je novoluní a při této příležitosti uděláme veliký rituál na peníze. A také na zdraví, od toho je tady ta zelená svíčka. A zelená svíčka se používá zejména při rituálech na zdraví a na cokoliv, co souvisí s naším tělem a s regenerací našeho organismu. Tohle vlastně, tohle, co tady dělám, tak to je proto, abych tu svíčku nabila pozitivní energii. A pak při tomto rituálu se bude uvolňovat energie ohně, aby pomohla tomu, na koho budu čarovat při regeneraci jeho organismu. Máme tady vlastně vše potřebné k rituálu na zdraví. Sexuální energii, zelenou barvu a pomocné anděly, věšteckou kouli, pentagram na ochranu, což je vlastně také symbol člověka. A zde je zastoupen element jak vody, tak vzduchu. Oheň tady vlastně vidíte všude. Žádáme tě, velká bohyně, o pevné zdraví, fyzickou regeneraci, duševní harmonii, hmotné bohatství, životní sílu, staněš se.